Kdo jsi? Já jsem Maruška. A kde jsi se tady vzala, Maruško? Jak se to vezme? Jo, na jahodu. A jsi zdaleka? Jak se to vezme? To už jsem na nohou 3 dny a 3 noci. To tě ale musí bolet. Jo, já musím sehnat jahody, macicho mi to nacházelo. Ty máš macichu?
není hodný macek. Hotový macek a maceku, aby byla zlá. Hodný macek a se říká Beto. Ha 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 ha!
jahody, já nikomu nepůjdu. Já tady se vozím. Jsi hodnej, to budu moc ráda. Mě bavíš nebo bavíš? Balím. Aha. Tady někdo je. Tady někdo žije. A jsou to chlapy, krutí brko. Já s písničkou jdu, já ten ukáže král. La, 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 la. Vždyť na světě je přece krásně. Znáš lidi? Znám. To je naše Maruška. My spolu chodíme na jeho. To je září. A vy jste ten pán, co je lídá? Jakže jsem nelídal, já to řekl. Taky jste nikdy neuhlídal. Ty se budu. Vždyť spí. To má za pěkenci odpoledne. Ale já to ještě spočítám. Nechám si na mě spořím, prostě sladké rozpátky. Kuda? Dá asi těžký život. Už aby vstala. Co ty si vlastně za? Já jsem Míla. A jestli někdy zjistím, že nejsem, tak skočím ze skály. A vzlítnu z hůru. A bude ze mě Míla. A u tom jsou všechny ruky, co se mě nebudou chtít vzít. Nechci si mě vzít? Najdem tam studiánku a přinesem Marušce trochu vody, aby měla sami, až se zvíjí.
Maruško, Maruško, ty zbohně se, Ruško. Vy mě znáte? Znám, znám. Ale tohle se mi zdála nějaká jiná. Ty máš nějaký problémy, ty máš na někoho spadem, ty. No, to je pravda. A, hele, ty bys někomu ráda skutí něco provedl. Ani ne. Ne! Nevím, spíš naopak. Nevím, ale víš, vyčeríš. Vím, já radši bych někomu provedla nějakou strašnou... Impertinenci. No. A komu? Mizerný. Přinesu, posadíme se, popovídáme.
Já... Nemáš náhodou... Žízeň! Nemáš žízeň! Já... Musíš mít žízeň. Prosnou. Se napij. My jsme tady teda samý chlapi, tak pijeme jenom pivo, no, ale dobrý primátor. Dej se. Země koule, nebo lépe hlava Slovinky. Hovořila plynule, kromě britštiny samozřejmě jugoslávsky, sovětsky a celkem smíšně taky československy. Ona byla veliký slavianofil. Jako jediný člověk své generace ovládal prasovanštinu. A také byla učitelkou velkého, slavného Iliče Svitiče. Ne! Bohužel, malinko byla nekravodná. A schopný praslovanského jazyka nechala uspořádat budoucím generacím. Naštěstí ale po sobě zanechala velké množství mozkových váleček na mě. A rentgenových snímků mluvidel. No, budu výslednosti, víte. Vaše rodina byla velice zajímavá. Myslím z mozkového hlediska. Dáte si ještě? Ha, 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 ha,
Připijme si tentokrát na tykání. Správně. Tak tedy ty. Ty. Tohle že je víno. Tenhle kvás. Vždyť křivý ústa láme nos. Ty jsi.
strašně techniku pošahá. Čtyři? Čtyři měsícové jsem uvídala, jo, čtyři, tři měsícové. A co je pane cestující, už jste jde jedné hody? No je. A naše hody? To ne. Tak to si dejte. Tady prostě okolo spoustu, tady ten měsíc, už nevím, který to je, vám ukáže, kde, to musíte hledat. Ale to jsou málo, ale za to výborný. Pak, slíbili jsme tady Marušce, ale ty jste určitě aspiráda. Tak co, Jaro?
čili jste dědeček. A to jste před Macekou dědeček. Ano. Ne, přestaňte na Maceka, jak jste pěs. Vy nejde do hlavy, jak jste tady Marušku našel, jak jste jí tady vyhnal. To je tak. Maruška, to je taková moje holka milovaná. To je taková moje láska. A za trochu lásky šel bych se. Krásná nás je to si sama.
kde jste se tady vzal, tak najednou jako výkřik do tmy. No. Přijde řečeno, mě jsem žádný Vítězslav nezval. No, to teda ne. Dovolte mi, abych se vám představil, jsem zbloudilý cestující, již se další dobu vím a některé z vás ještě znám. Máj! Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval v lásce hlas, kde borový zaváděl. Háj! Ludvíku. Jelene. Jarmio. To je nějaký máta šepestová. Ano, Odpovídám, cizinče. Pojďte, ukážu vám, čemu odpovídá hlas mého srdce. Ukážu vám svou lásku. Stačí, abyste ji jednou, jedenkrát sežela a všechno dáme pochopíte. Pojďte. Manon, ach Manon, Manon z Aras. Manon je moje umění. Čím to, že já mám tak šťastná jsem? Čím to, že já mám se líbím všem? Co na mě lidé mají? Mě nezajímají. Čím to, že já mám se přesto všímám? Čím to, že se z nich ráda trochu smí? Každý mi něco slíbí. Mně se líbí jen... to se nám to množí. Další pár na hlavě. Ale já s ním nějaká ženská. Co si myslí? Já nevím, jestli mě to přerozumím. Ale víš, moc dobře víš, co po tobě chce. Ty víš se ne? Jsi muž jako žádný jiný. No jestli mě má to rozpakovat. Jak to děláš, že si tak umíš podvanit člověka? Sama sebe překvapuju. Hlava se diví, co hodně mluví. Ale to byla tvoje přítomnost. Tvoje minulost i tvoje budoucnost to dělá to tvoje pluskvam perfektum. Pluskvam perfektum? No tohle mi ještě žádná ženská to řekla. Teda, holka, jak tě tak pozorně poslouchám, tak se mi zase začíná zvedat sebevědomí. Pojď a ničeho se neboj. Tančíš jako bláznivá, bláznivá, bláznivá. Yeah, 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 yeah
ruky, kalas to půlka, Podzim je Ludvík druhý, léto je Ludvík třetí
a zima je Ludvík čtvrtý, my jsme čtyři měsíci Ludvící a bydlíme tu uprostřed lesů, vod a strán. A proč? Ve jménu života, i radosti, i krásy. Vod a strán. Ty taky taky něco. Víš, ten dědeček, to není můj dědeček. Je to pouze na dědeček. Potkala jsem ho tady a chtěla jsem se pustit. Léto by jeho nepomáhal. Tak já vám ukážu kouzlo. Ve jménu Mega, ve jménu Terra, ve jménu Giga. Sit
na pět. Pomoc! Děkuji. Pomoc! Již mám! Pomoc! Wow! Kdo ti to udělal? Jenom pokrajíc než jílenství se suřivým tancem prchala do cebou. A
vyléčí z té nemoci, tady šupy stejně nemá cenu, chlapi se hádají a on se rozhodl strávit zbytek života charitativní činností s mentálně retardovanou, fyzikálně atraktivní ženou. Škoda. Když se mi to začínalo líbit, skvělá parta, hlášky, všechno. Říkal jsem si, že bych to zakotvil. Škoda. To je teda konec. To je můj konec. To jsem dokoukal, Marušku. Protože když kouzlo na dědečku udělá z diskutej, to jste kouzlnou moc. Já opravený jsem, až mi zní. To by se nepomohlo. Na to je všichni. A vyřešil jen tvořské sněmi svou. Zašel nejvíc podlížil vlázně. Srdečně přijat každý mobil. Renan Mega, Renan Tera, Renan Giga. To není asi tak. Tady je veselo teda. Díku, byli jsme sami kluci, nás opustili. No ale to, tak to nemá cenu. To já to taky, čau. Tak, stoj, a tady stoj, tak se. Sedni stoj. Dejme si na zdraví, vyrozbitá hodnůtka, může být jenom zvědět.